Šest more. Takže máme tady druhý díl. Chromosome Evil, tady jsme naposledy skončili. Nějakým tím critical eventem. A jdeme zjistit, oč tu běží někdo volá pomoc. Barricades provide protection. Move your squad to pass through normal Počkej, nechám tady někoho, kdo do ní bude střílet. Medic to určitě nebude. Bude to tenhle. Zůstaň tu, hlídej nás. A vyšlu medika tady za ním, ať ho zkontroluje. Tak, co tu máme? Dobře, vypadá to zatím v safe. Aha, jedničkou, dvojkou, trojkou si můžu přepínat mezi těma survivorama. Takže trojku máme tohodle. Ale jak... ty náboje jdou docela rychle dolů. Tak. Počkat, to bych nechtěl. Zkontrolujeme tohle. Co tady máme? Barricades provide protection. Jasně, to víme. Jde to nějak... Jo, třeba to kliknu. Tady nic není. Jak se to můžeme dostat? Extract strike team. Ale tady asi nemůžeme už nic najít. Tak jo, jdeme ven, hoši. Musíme začít dát bacha na munici. Nemyslel jsem si, že to bude problém, ale jak můžete vidět, tak z kolika? Z 600 už máme jenom třeba 350. Nic dobrého. As you debrief the driver, you discover that he was beta squad's run APC driver. You learn that they had two missions, one to take samples, aiding the development of a vaccine, and the other to re-establish the satellite network. Unfortunately, one of the beta squad members became infected with no one recognizing the symptoms until it was too late. The driver shows you on the map where the train was abandoned and informs you that it contains special equipment that may help you upgrade your squad's kit. OK. Takže dostaneme se asi k lepšímu gíru, anebo typuji, že nám to asi vylepší naše vozidlo. Nejspíš budeme mít víc místa pro více lidí, pro větší squadu. Take some time to explore before heading to town. Move as quickly as possible to travel via the map. Nevím, jaký tam bude rozdíl. Asi prostě pojedem. Já bych to jako tak cítím. The progress tab. Takže tady máme informs you nějaký essential information, the progress you have made toward completion, certain objectives. The first slot displays the number of days left until you reach your final destination. Ensure that your squad is well prepared for this day and whatever it may bring. Takže tady máme 3 dny, než dorazíme, tady je network 0%, vakcína 0%. The second and third slots display secondary objectives. Satellite network and vaccine developments, yes, are not critical, though they will affect the end of the game. Aha. To je zajímavý, ty vole. Pojďme na tu farmu. Whilst approaching the building entrance, you notice a first aid kit next to a body. Search the first aid kit for medical supplies. Ignore it. It is too dangerous to approach.
Have a medic, use it to patch up your team. Co když ten medic tam umře, kamo, co když prostě nextuje bády? Co když prostě užije a pokouše ho? Ignore it. Takže ty rychle prolez tohle. Co tady máme, takže nic. Tohle můžu odstřelit, to je zabije. Dobré vědět. Kam běžíš? Ne ho. Zbijte ho. Hoši, co to je? Hoši, první z nás je mrtvej. Dostali ho. Do píči. Missing in action. Jak missing in action? Teď umřel. Ne. Co to je? Takže, OK, tenhle je nějaký. No tak. Tohle je big problém, ale. No. To jsem pokazil. Mně umřel inženýr. To není vůbec dobré. Jako rekrutnem nového, ale to se nemuselo vůbec stát. Osudová chyba. Ochu, asi budeme začít střílet. Já myslel, že to byl nějaký normální zombík, ale jako viděli jste to sami, ty vole. Jestli znáte Left 4 Dead, tak to byl úplně že tank. Velmi nepříjemné. Přišli jsme jednoho dobrého chlapa. Rest in peace, bráško. Asi na to jebem. Prdíme na to lidi. Extrakt nezvládne to? Velmi ofous. V skutku ofous. Ale máme 0 action point. Něco tady dělám špatně. Něco se musí změnit. Use the location of abandoned Trojan. Tady jsme dorazili k němu. Sakra. Co tady máme? My nemáme... Medic se o to postará. Ty ho budeš muset krýt. To je vše. Tihle jsou nějací, oni mají na sobě vesty, aha. To jsou ti vojáci. Your team needs to acquire the gear that can be used to upgrade your squad's kit. Okay. You learned how efficient the enemy you are facing is. They either consume the entire body or turn it into new spawn. Everything is recycled.
Skill decks and inventory. You have now unlocked skill decks and inventory. Ah. Aha, main weapon. Pistol. Optic helmet. Počkej, co to stojí? 4 action pointy. Ne, plus 4. Já nerozumím tomu moc. Plus 20 AP. Já na něho dám ten armor, to se nám bude velmi hodit. Tohle nebudu dávat. Určitě. Increase area. Tohle stojí minus 40. A skill decks. Increases building speed. His hand combat damage. You get bonus when someone heals you. One skill point. Tady to vidím, jo. Takže ten má jeden skill point. But increases maximum health and resistance from burns and poison. Určitě budu potřebovat, má víc životů tenhle týpek. Increases movement speed and lowers the time it takes to unlock a door. Je ten chleba, jestli k tomu ještě chceš, který by měl pusky, než je vyhodíš. Jo. Intuice increases looting speed. Memory decreases cost for saving a game of that character and also decreases evacuation time. Evacuation time to nebudeme řešit. Increases building speed, interaction with quest computers. Adds up to the team per time. Určitě tu intuici, to se nám bude velmi hodit a asi maximální životy. Chci to hrát trošku víc safe. Move up. Nevím, co to znamená. Takže back to the map. Je tady, ano, tady je ta přesýpací hodiny. Podle mě houses. Zajdeme tady do toho kulturního domu. Zjistíme, co tam je. Ale co já bych chtěl... Kolik máme jídla? Máme 250 jídla. Další medic. Já si teď nejsem jistý, vzalo nám to action point, když jsem tohle klikl, anebo nám to vezme action point až v ten moment, co ho vezmu. He had plenty of wounded people in his life. Jo, he had seen plenty of wounded people in his life. Still nothing prepared him for this kind of war. Nevertheless, he refuses to back down. Ochu. Přesvědčil jsi mě. Jdeš ke mně do týmu. Není o čem. Chtěl bych se podívat, jaký má inventory. Booster. Only usable my medics. All troops. Have their stats boosted. OK, hodně. Tahle hra se mi hodně líbí. Na téhle farmě nemůžeme tam jít, to asi... Ale jo, sebral nám to action point, když jsme si ho vzali. While entering the building, one of your men steps on a mine. And in realizing, freezes to the spot. Lets the trigger its detonation. It was probably left by another military squad for the flesh eaters, but now you have to deal with it. Have the rest of the squad move to a safe
distance and order the man to jump from the mine, hoping for the best. Order your man to attempt disarming of the mine. My nemáme inženýra, my máme jenom mediky. Nám ten inženýr chcípnul. Kdybychom ho měli, tak bych do toho šel, ale pokazil jsem to. Myslím, že si budeme muset rozhodnout pro tohle. Ale který z nich to je, nevím. The man manages to escape the worst of the blast. Aha. Vy to nevidíte, ale jako můj chlápek je na tom hodně bídně. To sám omlouvám. Přesunu webku do tohohle místa, abyste viděli jejich životy. Tady si dám. Nebo ne? Hodně improvizace. Necháme to takto. OK, takže jsme tu. Ty nás, bracho, healuj. A my jdeme in. Nám to bere, ale tohle, no. Tak jo, lidi. Pomož mu otevřít ty dveře. A ty je zatím střílej. Přichází další. Ty zatím odemkni tyhle dveře. Tady toho je asi víc, co můžeme objevit. Nedával jsem chvilku pozor a nám to dopadlo velmi špatně. Nemáme nikoho, co by to mohl zabarikádovat. To je velmi zlé. Tento za chvilku bude mít hotové. S tímhle nemáme vůbec, s tím nemůžu nic udělat. Ale nechceš ho On nemůže asi přes ten stůl. Ne. Dobré, já ho tady musím poslat. OK, dáme se na ústup. Tak pomůžu mu to odemknout. Velmi špatné, že nemáme toho. Že nemáme inženýra. Byl by život mnohem lehčí, mohli bychom se zabarikádovat. Místo na evakuaci. I see no clear path. Běž mu s ním pomoct. Počkat. Tak toto uděláme. My asi potřebujeme světlo, ale tu je ten generátor. No. Interakt. Můžu s tím interagovat. Ale jenom tenhle, nebo kdo? Já nevím.
Vyplatí se nám to? Tohle jim boostí staty. Příští ráno musíme zajít pro nějaké healy. Nějakou medicínku. No ale... Ne, to není šance, abych to zvládnul. Nemáme na to munici. Ani chlapy. Máme jenom 2 mediky. Velmi špatné, velmi špatné. Jídla máme furt dostatek. Přemýšlím nad tím, že bychom měli někoho rekrutnout, ale... Nevím, jestli se nám vleze do týmu. Můžu někde vidět, kolik můžu mít lidí ve squadu? Upřímně jídlo. Jídlo moc nepotřebujeme, potřebujeme munici. Přemýšlím, že se pohneme hnedka na critical event. Přijde mi to asi nejrozumnější. Asi ano. Učiním tak. During the trip, the Trian International systems switch off. As they adjust the new enhancement equipment are covered from betas to run, the driver assures you that this will not happen again. After the system is rebooted, but that will take time. After the system is rebooted, but that will take time. You see an abandoned market building ahead, swarmed by flesh eaters. You decided to make a stand against the swarm, whilst the reboot of the train systems take place. As you rapidly approach the market building, your driver asks you to make a quick decision. Ram the APC into the building, forcing it into a cover. Forcing into cover. Neumím číst, jo? Sorry. Stop the APC to the rear of the building, moving the team inside. Jo, oni nám můžou to APC poškodit nějak, si myslím. A když s ním najedeme do budovy, nebo co když se dostanou dovnitř a zabijou nám jednoho z těch lidí, co tam máme. Protože tady toho jsme získali nedávno, my jsme měli jenom řidiče. Pokud se nepletu. Budeme šílení. You have a command. Tak jo. Více medicíny.
Tenhle je nějaký rychlý. Dobrá, musíš jít pomoct. On jim pustí staty. Ty dolutíš zbytek. Musíme vydržet ještě minutu. Tak asi prostě postíme tady. Vezmeme si pistolky. Nic k lootu tady už nejspíš není. Till next wave arrive. Ty náboje jdou hodně rychle dolů. Tak jo, 18 sekund a můžeme jít domů. Do really stand a chance against this? Že vůbec pochybuješ, bráchu. Tak jo. Trans system have recovered. You quickly order your team aboard to continue with your journey. Tak. A tady? Máme 14 dnů do dokončení mise. Tady se můžeme rozloučit. Tak jo, děkuji, že jsi díval, jestli jsi to dokoukal až sem, tak tě nesmírně cením. A budu tě cenit ještě víc, když dáš like a napíšeš komentář. Takže měj se hezky a čau.